Dobrý den, znáte ten pocit, když máte nějaký nápad, ale nemůžete jej zrealizovat? Co chybí lidem, když chtějí zlepšit své okolí? Většinou peníze. Dnes proběhlo v jídelně základní školy generála Zdeňka Škarvady setkání těch, kteří chtějí společně tvořit Porubu. Podstatou projektu je realizovat nápady lidí, které mají na změnu veřejného prostoru. Takže pokud kohokoliv napadne, třeba vás, že byste chtěla novou lavičku, houpačku nebo cokoliv jiného ve veřejném prostoru, tak podstatou tohoto projektu je to zrealizovat. Název projektu vyšel ze soutěže žáků základních a středních škol. No, napadly mě dříve takové trochu neoriginální názvy, ale jak je dneska všechno eko, tak mě napadla zelená poruba, ale to mi moc nezapadalo do zadání soutěže, tak jsem to trochu pozměnil a dal jsem zelená porubě, což má úplně nový smysl, jakožto semafor, ale neviděl jsem, jestli to lidé pochopí, tak jak to má být, tak jsem k tomu pro jistotu dokreslil i logo a celé to bylo hotové. 1 000 000 korun není zas tak málo, tak neváhejte a vkládejte své návrhy na webovou stránku www.zelenaporubie.cz nebo jen hlasujte pro navržené projekty. Pro televizi Fabex, Lucie Štafová.